patrulho. Poď na tú figurínu, jeď! A nečekaj, ber ju a jeď! Jedrej sa, poď rovnú, poď rovnú! Poď, pekne jedeš! Poď, to je tvoje. Poď, David, to je tvoje. Jerem. Do boxu, hop. Budeš pokračovať. Nabijú tam, poď. Makej, poď, máš kutku za sebou. Makej, dive. Poď. 50. Makej! Dělej! Pojď, nespomaluj to. Dobre, dobre, a přijdej. Přijdej trochu, pojď. To už nikdy, pojď. Půlka. Posledních 20, jeden. Pojď ještě, zkus to zrychlit, pojď. Dobře, pojď. Posledních 15. Dělej. Posledních 10, hrubej to. Já, tam máte si už tu česku na 4. Pojď. 6. 7, pojď. Česku si nám máte. 9. Pare, odložíš. Zubavíš, hal na tu barvu. Dělej! Na co čekáš? Hrubej to.
Dejme, dělej. Pojď, dělej. Zaber, zaber, dělej. Tam nohu. Pojď.